Použití bomby na zničení Hirošimy a Nagasaki bylo tou nejsilnější představitelnou demonstrací ničivé síly bomby. A mezi nejmocnějšími státy světa začala honba ve vývoji své vlastní bomby. V komplexu na severozápadu Anglie došlo v polovině minulého století k nehodě, která je označována za jednu z nejhorších jaderných katastrof v dějinách. Nehoda ve Windscale se musela stát. Britský Černobyl. V sobotu ve 20 hodin na CS History.